Gimbal.cz uvádí seriál Stevena Spielberga. Já jsem prasátko Sléza. Tohle je můj bratříček Merlin. A maminka Lenina. Ne. A tohle je tatínek Evžen. Prasátko Slizina. Důchod snů. Slezina s Merlinem klidně spí. Snad se jim stají noční můry. Mezitím přijíždí nevyžádaná návštěva. Co tu děláte? Návštěva! Chtěli jsme vidět naše vnoučata. Nemáte snad doma fotoalbum? To ano, ale máme i šedý zákal. Na fotkách vidím jenom fleky. Putino, hodinu jsem je uspávala, prosím tě, hlavně je neprobuď. To by ale nebyla Putina, aby celou situaci nějak nesprasila. Au. Dědeček kriplý, dědeček! Já vás probudila, Lenina mě dá na dobro do důchodáku. Nedá mají plný kapacity. U všech šlichet a jak ty to víš, proboha? Ty neříkej, že už mě tam chtěla strčit. Už 2 roky zpátky, ale mají dlouhý pořadník. Skandální, čas na dlouhou pohádku bez pointy. Jen to ne. Ale ano. A jaká bude? Silně traumatizující. Po 5 strašlivých minutách. Prostěli ve strašlivých bolestech kůže, jim slézala, bylo to prostě strašlivé a hrozné. Putine, oblíbená pohádka o Černobylu, no jo. To bylo horší než posledně o prasečím moru. Putino, můžeš mi vysvětlit, proč těm dětem vyprávíš ty hrůzy? Babičku asi lehce znepokojilo, že jí chce dát maminka do domova důchodců, bych tak typla. No jo, tak to je ale nápad, takhle Putino rovnou vyraž, aspoň budu mít doma klid. A my si dáme pohádku. Ale rodiče vás tam chtějí dát oba, prý aby se vám nestýskalo. Co jsi to řekla? Ale vypráví už pohádku, třeba o kouzelníkovi, co kouzlí samé nepoužitelné nesmysly. Já bych ještě k tomu důchodňáku. A ten kouzelník má speciální zaklínadlo. Důchodňák. Důchodňák. To myslíte, že budete dělat já bych řekla, že zlatý Černobyl. Vy si divíte, že už vás nezveme. Já to tam tu kriplínový hezky od stropu vysvětlím. Tak, co se to tady odehrává, prosím pěkně? Dědečka stejně jako babičku znepokojilo, že je chcete dát do domova důchodců. Je, no tak vidíš to. Budu ti tam nosit rumový šrot a cigára. To je úplně jak v téhle písničce. Rumový šrot a cigáro, teď tím nejvíra. Já toho Evžena rozemilu do salámu. Co se to tady to natoří? Já. Jsi to vymačkal. Tě zbiju ještě. Lenino, jak to dopadlo v tom Černobylu? Podobně, jako to dopadne s vaším tatínkem a šup spa. A budeš nám vyprávět pohádku, prosím. Po 28 minutách. Pokud si něco neuděláme, tak mě dá fakt do salámu. No, nás kriplínem do důchodňáku. To je možná ještě horší. Slyším nějaké chrápání. A na místo jaderné elektrárny postavili megatechno klub, kde všichni kalili až do smrti. Co se tu děje? Vy jste jí zabili? Pštiše, Evžene, maminka spinka. Takže mě nerozemili do salámu a tu žádost důchodňáku tajně zrušíme. A všichni budeme žít šťastně až do smrti. Lenina usnula, dobro zvítězilo. Rumový šrot cigáro, vidím nejmíň nastálo. To jsou touhy prasečí. Rumový šrot cigáro, krtů se mi přisálo. Vepřík slaský zakvičí. Kvík, kvík, kvík. Chrocht